Vítejte ve Stockholmu ve Švédsku. Vítá vás EA Sports NHL 2007. Tady je Robert Záruba spolu s Petrem Wichnerem. Za malý moment začne divoký zápas mezi Švédskem a Slovenskem. Oba tyto týmy mají velký talent hrát skvělý hokej, pokud jim soupeř nabídne dostatek prostoru. Otázka zní, který z nich má talent o kapku větší? Nakonec bude možná záležet na brankářích. Je jasné, že tu dnes bude hodně šancí ke skorování na obou stranách, protože oba soupeři si rádi zaútočí. Hazování pro Dimitri. A puk má Švédska. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přijel přes čáru. Bude za chvíli ve hře. A potom zůstává na holi Hanzuše. Akce pálí. Lundqvist zabránil gólu. Hráči se sjíždějí na vhazování. Obrana blokuje střelu před brankou. 2-1. Rychle střílí. Zblokovaná střela. Potom získal Mariho. Hossa. Rozhodčí ponechává výhodu. Hossa přebírá volný kotouč. Mari si půjde odpěkat trest za podražení. Tým Slovenska se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovka formace je skvělý útočník. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Akce opět začíná. Henrik Sedin vydává vhazování. A tady je Lidström. Hossa se dostává do postavení mimo hru. Sudí dává signál pro vhazování. Dimitra získal puk. Hokej nesmíte ani na chvíli polevit, jinak se vám stane právě tohle. Slováci opět vyhráli buly. Na puk se vrhl Henrika Sedina. Detailní záběr na Zdenokáru. Vzdává se puku. Detailní záběr na Zdenokáru. Sledujeme Pavola Dimitru. Tým Slovenska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Cílí puk z místa vedle brány. Svatoš. Cílí ze všech sil. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. Slovenska se do toho dnes pouští brzy. Když se takhle povede začátek, vypadá to docela jednoduše. Zražen v zemi. Franzen se vrhá po volném puku. Cílí puk na brán. O, zvoní tyč. Pálí. Skvělý zásah. Bude je. Puku se zmocňuje Švédska. Rozhodčí bude vylučovat. Rychlá střela zprava. Puk si bere Švédska.
je vyloučen z hákování. Tým Švédska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají skutečné pásmo hodně mužů. Nasadil si znovu ránu. Opět chvílí. Tým Slovenska má půl. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za hákování. Podívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té hole. Je vyloučen za napadení. Hanzuš s pukem. Posílá puk dál. Sundin. Rozhodčí poneká na výhodu. Další scéna. Suchý. Dostal trestné minuty za krosček. Kamera sleduje Matze Sundina. Bude dnešní výhru muset zasloužit. Oba týmy mají slušnou ofenzivu, Roberta. Dnes se asi dočkáme ještě spoustu bojů. Chybí hudu poku. Kára. Gól zabránil skvělý zákrok. Buda je ve středu. Celá backhandem. Tým Švédska sbírá pokou. Buda je vyrazil betonem. Klakson oznamuje konec první třetiny. Stav před přestávkou je vyrovnaný po gólu na každé straně. A začíná další třetina. Co pak nám teď asi předvedou? Prvních pár minut může určit průběh celé třetiny. Rozhodčí je připraven hodit puk. Přes střed. Přenechává puk soupeři. Sražen. Setterberg rychle opouští trestnou lavici a jeho tým si teď vychutná přesilovku 5-3. Tvrdě střílí z přihrávky. Majeský dokončil svůj trest. Jeho tým má teď 4 hráče proti soupeřovým 5. Bude se vhazovat. Vhazování pro Sundina. Pozorujeme Lubomíra Višňovského. Drží puk, než zazní píšťalka. Je připraveni na vazování. A potom zůstává na holi Hanzuše. Střílí puk na bránu. Na puk se vrhá Hanzuše. Lundqvist drží puk, než zazní píšťalka. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Vazování pro Sundina. Tvrdý konec. Získává Slovenska. Suchý si odseděl trest, což znamená, že jeho tým má zase všechny hráče. 2-1, rychle pálí. Holmström se zmocňuje puku. Bartečko. Dva na jednoho. Cílí puk zprava. Opět chytá. Potom získává Slovenska. Tady je Markus Neslund. Cílí puk na bránu. Potom si bere Gáboríka. Rychle cílí. Tým Slovenska sbírá puk. Přerušení chvilka oddechu pro Matiase Elunda. 2-1. Tvrdě cílí z přihrávky. Ve středu. Vystřelil z voje. Rychle
Jeden na jednoho. Cílí puk zprava. Radivojevič. A tady je Richard Zedník. Stojí sám před brankou. Se dostává do jednobrankového skluzu. Před námi je ještě polovina zápasu, takže budou mít spoustu šancí vyrovnat. Zasadil svěžnou ránu. Majerský. Vystihl přihrávku. Jeden na jednoho. Hradě střílí z přihrávky. Budaj drží puk příliš dlouho. Připravují se na vazování. Dimitra vyhrává v hazování. Dimitra má kotouč. Krátce před koncem druhé třetiny by si skutečně nemohli dovolit prohrávat o dva góly. Jeden na jednoho. Rychlá střela. Puk si vzal. Konvala. A vede kotouč do středního pásma. Otrpěl náraz. Tým Slovenska je u puku. Dva na jednoho. Rychle poslal na bránu. Další zákrok. Dva na jednoho. Vyscelo z voleje. Dva na jednoho. Vyscelil pořádnou ránu. A tohle také chytil. Vyscelil puk. A tady je Ladislav Naď. Vystřelil. Kotouč získává Slovenska. Neprošlo to. Dává gól. Krátce před dlouhou přestávkou vyrovnávají skóre. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. A těsně před přestávkou je vyrovnáno. A jestli se jim do konce třetiny podaří skórovat ještě jednou, budou začínat poslední třetinu ve výhodné pozici. Tím končí třetina. Po 40 minutách hry je stav vyrovnaný po dvou gólech. Je tu poslední třetina a oba týmy mají stále stejnou šanci na výhru. Bude za chvíli ve hře. Potom zůstává na holi Dimitri. Vypálil puk. Vědí se zmocňují puku. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. A máme tu vhazování. Rychle pálí. Lundqvist nepustil gol. A tady je Hossa. Úder bokem. Teď získává Švédska. Přihrávka zachycená. Vystřelil puk. Švédi se vrhají na puk. Dva na jednoho. Vystřelil. Skvělý postřeh. Budaje. Offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Rosberg získal puk. Zmocnil se ho Mariho. Jeden na jednoho. Perfektní práce. Budaje. Pozorujeme Matiase Weinhandla. Úder bokem. Suchý. Má puk. Za brankou. Hossa. Vyhazuje puk do bezpečí. A puk dostal Mariho. Přišel o puk. Cílí puk, zachytává celu. Tým Slovenska získal puk. Cílí puk na bránu. Jurčina získává puk pod kontrolu.
si nechal puk pro sebe. Sudí dává signál pro vhazování. Štimpl vyhrává vhazování. Rychlo palba z místa před rankou. Daniel Serín je vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přirazil. Dostane druhou šanci v přesilovce, ta první se nepovedla. A vhazování opět vydávají chlapci ze Slovenska. Dostávají se do postavení mimo hru. Tomuhle borci stačilo pár pokusů a protlačil půl do branky. Když chceš mít svému týmu užitečný jako útočník, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jen dokážeš. Vhazování vyhrává Česko. Puk je pryč z obrané třetiny díky vyhození Mariho. Švédska se dostává ke kotouči. Slováci se brali puk. Ke kotouči se dostal Elund. Jeden na jednoho. Posílá prudkou střelu. Znovu Ranaut a tohle taky chytil. Podle poznávacích znamení tuším, že to je Henrik Sedin. Pálí tvrdou střelu. Obránce zastavil střelu. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Dává gól! Hazování vyhrává Švédsko. Jeden na jednoho. Strálman. Turčina přebírá volný kotouč. Švédi mají kotouč. Pálí na bránu. Gól zabránil skvělý zákrok. Bude je. Sundin má puk. Dává se puku. Hansen se zmocňuje puku. Máme tu další střelu. Lidström. Jeden na jednoho. Celou puk. Budaj perfektně zasáhl. Další rána. Puku se zmocňuje Višňovského. Nedokázal přihrát spoluhráči. Pálí z voleje. Střela zastavená před brankou. Potom získává Švédska. Byl složen v zemi. Nač. Rozhodčí bude vyčovat. Henrik Sedin. Půjde ven ze hřiště z hákování. Slovenska má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Olsson vyhazuje puk pryč z pásma. Pesároš. Tým Švédska posílá na hřiště o jednoho hráče do kola navíc. Takže hop nebo trop. Do té prázdné branky se snadno trefuje, ale zřejmě to stojí za riziko. Bude vyloučen. Zavražení nahrazení. Sundin to dává vhazování. Cílí. Brankář bere střelcům soupeře sebevědomí. Teď před koncem poslední třetiny jim nedovolil vyrovnat. Hrdě střílí z přihrávky. Zásah Budaje. Střílí puk na bránu. Franzen. Rozhodčí ponechal výhodu. Suchý dostává trest za podražení. Teď
se opět vybojovali Švédové. Vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.